Problémy s vakcínou AstraZeneca v Česku. Ministerstvo zdravotnictví zaspalo při výběru distributora. Ten byl oficiálně vybrán až dnes. A nejen to. Někteří staří lidé tuto vakcínu odmítají. Do Česka dosud dorazilo téměř 41 tisíc dávek. Dalších 630 tisíc doručí výrobce ještě tento týden. Vakcína AstraZeneca měla být jednodušší na skladování i převoz. I tak ale zatím velká očekávání Čechů nenaplnila. Starší lidé se jí bojí a kolem distribuce vládne zmatek. Máme AstraZeneca vakcíny, které jsou na skladech, které jsou nevyočkované a čeká se. Není pravda, že by vakcíny ležely v nějakých skladech. Vakcíny dojdou do České republiky a jsou rozvezeny na kraje. Na jedné straně zaznívá kritika, že očkování vakcínou od firmy AstraZeneca v Česku drhne. Na straně druhé ministr zdravotnictví tvrdí, že vše funguje tak, jak má. Faktem ale je, že oficiální distributor pro tuto vakcínu byl v Česku vybrán až dnes. Soutěž vyhlásili pojišťovny ve spolupráci s ministerstvem zdravotnictví. To výběrové řízení bylo spuštěno přibližně před 2 až 3 týdny a jeho vítězem se stala společnost Alliance Healthcare. Mohli to vysoutěžit samozřejmě daleko dřív. Vědí, kolik vakcín dojde, kdy dojdou. S tím souhlasí i Piráti. Situaci podle nich mohla způsobit také rezignace národního koordinátora pro očkování. Já tím nechci klást žádnou konkrétní vinu, jenom chci ukázat, že evidentně tady byl ten moment, kdy se spousta věcí zadrhlo. Vakcinaci AstraZenecou ale kromě zmatků brzdí i to, že se ji seniori bojí a někteří ji nakonec odmítnou. Ministerstvo nyní využije tuto očkovací látku i pro ostatní, například pro učitele. Natálie Forsterová, CNN Prima News.